JBL Bar 9.1 True Wireless z Dolby Atmos je soundbar, který vám díky 9 reproduktorům a subwooferu poskytne bezkonkurenční prostorový zvuk. To se mu daří díky neuvěřitelnému výkonu 820 W, dvojici oddělitelných reproduktorů, které můžete umístit kamkoliv po místnosti, a technologii trojrozměrného zvuku Dolby Atmos. Bar 9.1 Wireless Surround vás neobtěžuje zbytečnými kabely a zprostředkuje vám slovy nepopsatelný požitek domácího kina ve zvukovém standardu Dolby, a to nejen z televize, ale i z mobilních zařízení, které díky technologiím Google Chromecast, Apple AirPlay a Bluetooth můžete k soundbaru snadno připojit.